Tak ahoj, já jsem Jenda a dělám radary. A rovnou na začátku řeknu, že dneska budeme stavět vlastně něco, jako je Tamara, akorát samozřejmě poněkud jako zjednodušené nebo levnější a tak. Nějaké prerekvizity. Takže je potřeba vás seznámit trošku nějaké základy s tou problematikou. Nejdřív teda, když bychom chtěli určovat polohu nějakého cíle, tak to se obecně dá dělat několika způsoby. První způsob je triangulace, to znamená, tady je nějaký cíl, já mám třeba nějaké měřící stanice a teď změřím jakoby úhel vůči třeba nějakému severu a změřím takhle ty úhly. To mi hodí polopřímky, případně přímky podle toho, jak to měřím a ty se někde protnou a tam je ten cíl. Pak se dělá trilaterace nebo multilaterace, když je těch měřících stanic víc. A tam zase, když mám ten cíl někde, tak z té měřící stanice změřím jeho vzdálenost. Tak v případě, že měřím vzdálenost, tak to bude kružnice. Tady z té stanice také změřím vzdálenost, takže budu vědět, že to prostě leží na kružnici o nějakém poloměru. Ty kružnice se někde protnou a tam je ten cíl. Pokud se měří rozdíl v čase, to potom bude později, tak to jsou hyperboly, ale tím se není potřeba teď asi úplně zabývat. Pak jako ještě další možnost je, že třeba změřím nějaké úhly a vzdálenost. To dělá typicky aktivní radar, že jakoby takhle skenuje, že okolí a současně, jak vyšle ten puls a přijme ho, tak zjistí, jaké tam bylo zpoždění při tom odrazu od toho cíle a víte jakoby ty úhly a tu vzdálenost. A tady to všechno se dá dělat i inverzně, takže třeba zeměměřiči, když zaměřujou, nebo GPSka funguje, takže jakoby měří jakoby vzdálenosti k satelitům a na základě toho zjistí, kde ona sama se nachází. A tady s tím ještě souvisí pojem dilution of precision, nebo jak bych to řekl, jakoby rozředění přesnosti, nebo tak řekněme. A to si můžete představit, třeba u té triangulace se to dobře jako představuje. Když máte ty dva měřící body třeba blízko sebe a ten cíl někde tady, tak vlastně vy změříte ty úhly a teď, když ty úhly změříte trošku nepřesně, tak se ty polopřímky protnou někde jako o dost jinde. Takže to znamená, že tadyhle ta situace má velkou dilution of precision, jakože malá chyba měření způsobí velkou chybu v určení polohy. A když by ten cíl byl někde tady, tak malá chyba měření úhlu by jako způsobila, že to bude jenom o trošku špatně. Takže z toho potom vyplývá, že až budeme stavit nějakou měřící síť, tak chceme ty stanice mít nějak jako rozumně rozmístěné, třeba jako v rozích čtverce nebo něco takového. A uvnitř toho čtverce to bude dobře fungovat a mimo ten čtverec to nebude moc dobře fungovat. Tak, další téma, softwarově definované rádio. To je zařízení, které digitalizuje rádiové vlny na frekvenci, kterou si nastavíte a tenhle digitalizovaný signál vám posílá do počítače. A vy si potom s tím signálem můžete dělat úplně cokoliv, co dokážete naprogramovat. A podrobnosti jsou na mé přednášce z Installfestu 2016, ze které je tady záznam. Tam o tom je mnohem více. Pro nás je jenom důležité, že to nastavíme na nějakou frekvenci a nám to ten signál jako vypošle do počítače. A RTL SDR je jedno z takových softwarově definovaných rádií. Je to asi nejlevnější SDR, které existuje. Je to původně USB klíčenka pro příjem televize a rádia, která se dá přepnout do toho SDR režimu. Tím, že je to levné, tak ta kvalita je opravdu jako strašná, ale jak uvidíme, dá se to na spoustu věcí použít. A existuje jich více druhů. Mělo by to principiálně to, co tady budu ukazovat, fungovat s libovolnýma. Já jsem konkrétně měl ty, které používají tento tuner. Tak, kontext a motivace. Od druhé světové války se používaly aktivní nebo též primární radary, které fungují tak, že máte, takhle třeba vypadá, aktivní radar. To se takhle otáčí, ta směrová parabolická anténa a současně to vždycky jako vyšle nějaký signál. A když máte ten radar a tady je nějaká překážka, tak ten signál letí, na té přednášce se rozptýlí nebo odrazí, letí zpátky a vrátí se vám o něco zpoždění. No a protože vy znáte rychlost světla, což je rychlost, kterou ten signál letí, tak zjistíte, jak ta překážka je a tím, že víte, kde zrovna jste natočení, jak se to celé otáčí, tak víte ten úhel, na který zrovna koukáte, tak víte, jak daleko ta překážka je a kde je. A opět teda podrobnější informace najdete v přednášce ze smršti, ze které je záznam tady. Poté, co lidé jako používali aktivní radary, především třeba na sledování letadel, tak začali řešit problém, že když se díváte na ten radarový displej, tak tam vidíte spoustu věcí, co nejsou letadla. Třeba vidíte jako déšť.
pak tam vidíte jako silnice, pak tam vidíte nějaké bodové cíle, jako vysoké budovy a podobně, a pak tam vidíte nějaké jako třeba jakoby kopce okolo, nebo obecně i třeba jako trávu poblíž toho vysílače a podobně. No a teďkonc takhle přes ten obraz vám jako lítají nějak ty letadla, což jsou taky jako tečky. A teďkonc vy se jako je snažíte navádět na základě tady toho obrazu, kde je spousta jako jiného bordelu. Takže to byl problém, který se začal v 70. letech řešit tím, že letadla byla vybavena vysílači ADS-B. Tehdy se ty normy jmenovaly nějak jinak, ale aktuálně to se používá ADS-B, respektive OGN, což je verze pro malá letadla a kluzáky. A to funguje tak, že to letadlo, když detekuje, že je v dosahu nějakého radaru, tak vyšle odpověď, vyšle jakoby datovou zprávu krátkou. Má to řádově, já nevím, 50 bitů nebo tak, je to jako fakt krátký. Je tam IDčko toho letadla a občas nějaké provozní informace a občas poloha. A ten radar je současně vybaven přijímačem tady těch zpráv, a když vidí nějakou tečku a současně přijde datová zpráva, tak k té tečce napíše popisek. Takže vy potom víte, která tečka je letadlo, jaký je to letadlo, kam ho máte navádět a podobně. Někdy tak před 10-15 lety začaly být tady ty ADS-B přijímače opravdu jako široce dostupné, a takhle fungují takové ty služby jako Flight Radar 24, Flight Aware a podobně, které vám ukazují prostě mapu, a na té mapě jako ukazují letadla, které to tímhle způsobem jako zjistilo. A teď je problém v tom, že některá ta letadla neposílají přes to ADS-B svoji polohu. Buď nemají vůbec GPSku, nebo to nemají zapojené do toho ADS-B vysílače, anebo se rozhodly ty letecké společnosti, že jim vadí, když na nějakém flight radaru na webu je prostě vidět, kde to letadlo je, a rozhodli se, že tu polohu nebudou posílat. Ono jako tomu letištnímu radaru to jako moc nevadí, protože on stejně jako vidí tu tečku, že jo. Takže velká část letadel dneska neposílá polohu. No a současně se začaly stavět takové systémy jako Kopáč, Ramona, Tamara a Věra, které začaly dělat to, že vy můžete, i když to letadlo vám tu polohu nepošle, tak můžete tu polohu nějakým způsobem zjistit. Jak to uděláte? No, pořídíte si dva přijímače a budete přijímat ty zprávy nebo nějaký signál z toho letadla, jakože to nemusí být jenom to ADS-B, to může být i třeba palubní radar nebo vysílačka, co má to letadlo nebo tak. A zjistíte, že tento přijímač to přijal v nějakou dobu a tento přijímač to přijal v nějakou jako jinou dobu. Protože to letadlo je tady, takže tady ta vzdálenost je kratší, tady ta vzdálenost je delší, takže ten signál se šířil díl. Tuhle vzdálenost znáte, to prostě víte, kde ty přijímače jsou, a teď ty data z toho pošlete do elektronického počítače, kde zjistíte, jak jsou navzájem posunuté, a z toho spočítáte tady v tom trojúhelníku ty další parametry, a když ty přijímače máte 3 nebo 4, tak můžete určit přesnou polohu toho letadla. Tak, a teď konc. Tohle teda jako je jako vojenská, případně velmi drahá technologie, kterou vám asi jen tak jako úplně neprodají, nebo na to nemáte, nebo tak. Ale v roce 2015 se objevil na GitHubu takový jako software, který o sobě tvrdil, že tohle dělá, a já jsem z toho viděl ty data, protože nějací lidé spustili jako kolem Prahy tady tu síť multilaterační, a ono jako jim to fungovalo. A já jsem si říkal, jak to sakra může fungovat taková věc, protože ono to opravdu přijímá pomocí těch USB klíčenek ty zprávy, a posílá je to na server s nějakýma timestampama, a tam se prostě na tom serveru opravdu jako spočítá ta poloha toho letadla a fakt to jako sedí. Tak funguje to tak, že ono to poslouchá jako všechna letadla, co jsou v okolí, a některá ta letadla tu polohu posílají. A když vy zachytíte zprávu od letadla, které vám tu polohu pošle, tak si spočítáte ty zpoždění k těm přijímačům, a potom na základě toho dopočítáte ta zpoždění těch jako dalších letadel, která tu polohu neposílají. Takže jakoby tímto si těma letadlama, který pošlou polohu, si synchronizujete hodiny, a i když prostě ty hodiny v tom RTL-SDR nejsou jako moc dobré, tak jako nějakých pár vteřin to tu synchronizaci udrží, a během těch pár vteřin, co máte synchronizované hodiny, tak můžete počítat všechny ostatní polohy všech ostatních letadel. Takže tím se ukázalo, že s RTL-SDR, což je prostě jako USB klíčenka za pár dolarů, se dá tamarovat. No a já chci svoji vlastní Tamaru, že jo. Takže já bych chtěl zaměřovat, když teda už pro letadla to někdo napsal, tak já bych chtěl zaměřovat obecné vysílače. Televizi, rádio, vysílačky, mobily a tak dále.
Takže tomu se říká multilaterace obecných nekooperujících vysílačů. Tím nekooperující se myslí, že nemůžeme ovlivnit signál, který to vysílá. Například, že když máte GPSku, tak tam vám vysílá přesné časové značky, aby právě se jako snadno zaměřovala. Tak když máte jako televizní vysílač nebo rádio, tak to vám jako nic takového typicky nevysílá. Tím nekooperující se nemyslí, že by se aktivně jako bránil zaměření. Tam zase potom se dá vymyslet spousta různých protiopatření a protiprotiopatření. A k čemu se takové věci teda dají používat? Tak jako z těch normálních použití, tak hon na lišku je takový jako radioamatérský sport, že se někde v lese schová vysílač a vy ho máte jako zaměřit. Různé záchranné operace, když potápějící se loď má takový radiomaják, který vypustí na vodu a potom jako ho zaměříte a víte, kde jako máte zachraňovat lidi z té lodi. Dá se zaměřovat rušení. Český telekomunikační úřad používá něco podobného na zaměřování nelegálních vysílačů a rušení. No a pak se tím dá jako sledovat vysílačky, mobily a podobně. Bohužel tohle jako jsem pak jako zjistil, to uvidíme na konci, že nejlíp to funguje na televizi a rádio. A já jsem mě původně chtěl zaměřovat jako BTSky různých jako soukromých a státních sítí a tam to bohužel nefunguje, no. Ale to se dá dělat. Takže my máme problém, když jako nemáme to ADS-B, když máme to ADS-B, tak tam ty jako bytové zprávy z těch letadel umíme jako domodulovat a vždycky můžeme říct, že první bit té zprávy začal na nějakém vzorku nebo v nějakém čase nebo něco takového. Když jako chceme zaměřovat, jako přijímat obecný signál, tak my ho jako neumíme úplně jako demodulovat třeba, protože třeba vůbec jako neznáme nebo bychom museli mít jako speciální demodulátory pro všechny signály, co chceme zaměřovat. Ale tak my můžeme prostě jako porovnávat to zpoždění přímo na té jako na tom jako nasamplovaném signálu. Takže když bychom si třeba představili situaci, že máme dva synchronizované přijímače, které mají jako přesně stejné hodiny, to si potom jako musíme vyřešit ještě, jak funguje synchronizace hodin, že jo? Tak když by jako nahráli dva signály, na stejné frekvenci prostě nahrál nějaký signál a my tady zjistíme, že třeba jako signál z toho vysílače přijímače 1 vypadal takhle a signál z toho přijímače 2 vypadal, to je ta čárkovaná čára. A z toho tady si přečteme na časový ose, že ten rozdíl je nějaký 2 mikrosekundy nebo něco takového a to je jako při rychlosti světla je to nějaký 600 metrů nebo kolik, tak z toho můžeme jako usuzovat, že vzdálenost mezi vysílačem a přijímačem 1 minus vzdálenost mezi vysílačem a přijímačem 2, pak tam ještě to bude nakreslený geometricky, je ten změřený rozdíl delta T krát rychlost světla. Teď ještě, abychom tohle mohli dělat automaticky, tak by to chtělo nějakou funkci, který dáme dva signály a ona nám řekne, jak jsou posunutý. Tak taková funkce by mohla být třeba jako cross-korelace, což si můžete představit, že jakoby ten signál se normálně jakoby hrubou silou posunuje vždycky o jeden vzorek, se ty dva signály vždycky posunují jako po sobě. A v každém tom bodě posunutí se spočítá skalární součin těch dvou signálů. Z toho se vezme absolutní hodnota a ta je nejvyšší, když budou ty signály dokonale zarovnané. Protože když potom si to jakoby představíte, tak pak, když by byly zarovnaný, tak by tady bylo jako velké číslo krát velké číslo, tady by bylo malé číslo krát malé číslo a když se to celé posčítá, tak z toho vyjde jako nejvyšší hodnota. S tím, že teda takhle jako hrubou silou to po sobě posouvat, by mělo jako kvadratickou složitost a bylo by to těžko spočítatelné, ale dá se to spočítat pomocí rychlé Fourierovy transformace rychleji. Na konci potom je odkaz na PDF, ve kterém je to rozebrané. Tak, k tomuhle, ale co jsem tady popsal, že jo, musíme nějakým způsobem jako mít ty přijímače jako synchronizované. Takže budeme potřebovat přesný čas. A no... Jsou dva málo, potom já jako mám 4, to tam pak bude vidět a dělám počínat to pro všechny dvojce. Teďkonc to dělám jako pro situaci se dvěma, ano. Budeme potřebovat přesný čas. Takže obecně nemáme jako multiplex jako na ADS-B, to znamená, že není tam to, že by jako jsme poslouchali a jednou za čas tam přišla časová značka, že jakoby my vlastně můžeme říkat, že ty letadla s tou známou polohou vlastně nám dělají jako časové značky a potom by tam jako byly nějaké signály, které chceme zaměřovat. Takže my musíme jako ten čas získat nějak jako jinak. Tak první jako pozorování je, že v žádném případě to nejde pomocí synchronizace času po internetu typu NTP, protože 100 nanosekund je 30 metrů, takže my jako potřebujeme mít ten čas přesný jako zhruba takto, aby jsme měli jako nějakou přiměřenou přesnost. Tamara to řeší tak, že má buď mikrovlnné pojítko nebo optický kabel, přes který se ten čas distribuje. To je zase drahý, protože já to mám prostě na náhodných střechách po Praze, co jsem jako ukecal lidi, aby si dali na střechu jako mé zařízení a tam jako mají
mají obyčejně jenom internet a žádná jako speciální pojítka tam jako nejsou. Potom si jako můžu pořídit atomové hodiny, tak to je asi ještě dražší. Pak jako další možnost, to je docela atraktivní, je použít GPSku, která získá přesný čas tím, že se jako fixne, tak jako byproduct toho, že jako jste zjistili polohu, tak jako zjistíte přesný čas. Tam tohle to dělal kamarád jako maturitní práci a bohužel mu to nefungovalo. Protože to RTL-SDR nemá žádný způsob, jak do něj připojit jakoby další signál. Jo, to má jenom vstup na anténu a nemáte možnost tam jako připojit z té GPSky jakoby ten signál a mít ho jako synchronizovaně s tím signálem, co čtete. On to udělal tak, že jakoby zkratoval ten signálový vstup vždycky na nulu, každou celou vteřinu. Takže pak, když jste se podívali na ten signál, na, jako třeba na osciloskopu nebo tak, tak jako tam byl takhle bordel a pak tam najednou byla chvíli nula a pak tam zase jako byl ten signál a pak tam zase byla chvíli nula a tím jako to počítalo vteřiny. Ale blbé bylo, že když jste se pak podívali na to zblízka, tak ten signál jako do té nuly tak jako pomalu dokmitával a nebylo možné jako určit přesně, kde se tohle stalo. Tohle by šlo asi řešit nějakou modulací nějakých pseudonáhodných kódů do toho signálu, aby se to jako dalo synchronizovat podle toho, ale to jsme nakonec nějak nedělali. On potom zkoušel stavět custom hardware, který by jako bylo to SDR, který má tady ten vstup a posílá to do toho týmu ty časové značky, ale to bohužel nefungovalo a tak no. Ale jinak tohle to dělá projekt Blitzortung, který přesně tímto způsobem zaměřuje blesky. Že oni mají GPSku a když uhodí blesk, tak to udělá velikou elektromagnetickou vlnu a ty jejich stanice to přijmou a zjistí, v jaký čas je přijali a pak se na základě toho zjistí, kde uhodil blesk. No a poslední možnost je vysílač se známým umístěním. Tak já můžu, že jo, se naladit na nějaký známý vysílač, tak takové vysílače jsou, že jo, třeba televizní nebo rádiové nebo tak. A tím vím, jakoby, jaký je to delta T, protože vím, kde jsem, vím, kde mám ty stanice, vím, kde je ten vysílač a z toho si spočítám jako ty potřebné parametry. No a k tomu jsou jako potřeba, jako, tomu jako, to jde jako řešit dvěma způsoby. Buď musím ten známý vysílač přijímat současně s cílem, což by vyžadovalo, aby ten přijímač byl dvoukanálový, což to RTL-SDR zase neumí. Jo, že bych měl prostě jakoby dva vstupy na tom přijímači, jedním bych přijímal ten známý vysílač, jedním bych přijímal ten, co chci zaměřovat. No a druhá možnost je naladit se na ten známý vysílač, udělat tu synchronizaci a pak se rychle přeladit a nahrát ten cíl. A pokud to rádio jako se umí přeladit, aniž by jako se nějak ty hodiny, jako třeba, aniž by to jako ztratilo neznámý počet vzorků nebo něco takového a umí se přeladit dostatečně rychle, tak by taková věc měla fungovat. A jak se ukázalo, tak funguje. Takže, co já jsem si pořídil? Pořídil jsem si 4 obyčejné počítače, jsou to různý Raspberry Pi, Orange Pi a podobně. A pak jsem si pořídil 4 různé antény, tak, jak takové nějaké náhodné tyčky na příjem televize, tak opravdu jako profesionální skenerovou anténu. Tam je jako sranda, že ty antény stály víc než jako zbytek toho hardwareu. Pak jsem si pořídil 4 TDL-SDR a potom jsem si pořídil 4 střechy v Praze. Tady je to vidět, kde jsou ty mé přijímače. A tadyhle je mapa, která ukazuje dilution of precision té sítě. Jak je vidět, tak nějak jako mezi těma přijímačema to jako dobře funguje a mimo ty přijímače to jako moc dobře, jako tam bude to dilution of precision jako vysoké. A celé je to teda přes OpenVPNku připojený. Jednak, aby se nemuselo řešit, že vystrkáváte nějaký jako zbastlený software jako do internetu a jednak na těch střechách jako nejsou veřejné IP adresy. Tak, co se s takovou věcí dá dělat? No dá se s tím měřit. Takže nejdřív uděláme inicializaci. To rádio se spustí, začnou se číst samply a začnou se zahazovat. To je kvůli tomu, že v tom rádiu je krystal, normálně jako prostě křemíkový oscilátor. A on jeho jako frekvence, kromě toho, že jako je jako nepřesně vyrobený, tak ještě navíc ta frekvence jakoby závisí na teplotě. Když vy to rádio zapnete, tak ono se začne zahřívat a prvních, já nevím, 3 minuty tady je to vidět, se jako mění ta chyba toho oscilátoru, tady jako nakreslená ta chyba, kterou to jako má ten oscilátor. Takže chvíli chcete jako číst jenom ty samply a zahazovat je. Potom udělám to, že změřím přibližnou chybu toho osciláteru pomocí GSM-ka. Jak se tohle dělá? No, mobily řeší úplně ten stejný problém, že jo. Mobil, protože obzvláště takovýhle nějaký super levný mobily, mají v sobě oscilátor, který není příliš přesný.
a přitom jako musí u toho GSMka vysílat na přesné frekvenci a ještě jak tam jsou ty timesloty, že jakoby na tom kanálu vysílá 8 mobilů současně a střídají se, tak se musí jako správně trefovat, aby se navzájem nerušili. Tak musí mít přesný hodiny, aby se trefovali do těch timeslotů. Tak BTS GSMková dělá to, že ona jednou za nějakou chvilku jakoby zavysílá jakoby impuls na přesně daný frekvenci. No a já tady ten impuls tím rádiem nahraju, změřím, na jaký frekvenci ho vidím, vím, na jaký frekvenci měl být a tím si spočítám, jakou mám chybu oscilátoru. A pak ještě se udělá jedna věc, že se odhadne nastavení zesílení pro referenci a cíl. To rádio má opravdu jako strašně špatný dynamický rozsah, jakože třeba 30 decibelů nebo tak. A má jako na vstupu zesilovač, u kterého se dá jako nastavovat zesílení v různých stupních toho zesilovače. A když to uděláte blbě, tak buď ten signál neslyšíte, nebo naopak ten signál je ořezaný a různě se vám tam jako zmixují ty signály do sebe a vůbec to nefunguje. Takže já jsem si na to udělal takový jako software, který se dívá na to spektrum toho přijímaného signálu, ví, na jaké frekvenci chceme zaměřovat, třeba tady, a snaží se nastavit zesílení tak, aby byla maximální odstup signálu od šumu. Je potřeba to udělat trošku jako chytře, protože občas ten signál vypadá takhle, tak nechcete tady jako měřit ty špičky, chcete měřit jako ten signál, který vás zajímá. Takže se to trošku jako statisticky pak musí ještě pomlátit, ale to není teď důležité. Takže si nastavím zesílení tak, abych jako vůbec ten jako cíl jako slyšel. Potom udělám to, že synchronizuji čas přes NTPčko, tam by dá nějakých prostě plus minus 20 milisekund nebo něco takového, protože ten zbytek bude muset současně, celá ta síť udělat současně. No a potom té síti pošlu přes tu VPNku, tam je nějaký restový API, tam běží. Pošlu přes tu VPNku jako plán toho, jak se budeme přelaďovat. Že já jí řeknu prostě, že na nějaké vteřině se má naladit na cíl, pak má počkat půl vteřiny, pak se má naladit na tu referenci, počkat půl vteřiny, naladit se zpátky na cíl, počkat vteřinu a tady ten signál se uloží a pošle se mi. A zbytek už se dělá jako plně lokálně. Takže zpracování. Budeme zpracovat podvojicích přijímačů. Já mám přijímače 4, takže těch dvojic je 6. Tak pro každou tu dvojici. Máme odhady chyby lokálního oscilátoru. To je to, co jsme si změřili tím GSMkem. Takže ten signál, co mi přišel, tak já ho natáhnu v čase nebo smrsknu v čase a ještě ho jako posunu ve frekvenci, aby to jako bylo přesně, protože mě jako vlastně ta chyba z toho GSMka, když jako ji změřím, tak mi řekne, že poslouchám na trochu špatné frekvenci a sampluju trošku jinak rychle ten signál, než bych chtěl. To RTL-SDR má přímo jako uvnitř možnost tady to jako korigovat. Ale tam je blbé, že ono ten signál jako natahuje a smrskává a posouvá v té frekvenci pomocí aritmetiky, která má omezenou přesnost. A ten posun ve frekvenci je pomocí nějakého PLLka, které jako se nedá nastavovat na libovolnou frekvenci. Takže to tam dělá nějaký dithering a vůbec jako je to takový trošku jako špatný. Takže je lepší si ten signál nahrát jako tak, jak leze z toho rádia, bez jakýchkoliv korekcí a ty korekce si potom dělat až v počítači. No a teďkon víme, že jako máme ty nahrané signály a že jsou řádově jako 50 milisekund od sebe blbě. Protože máme to NTPčko a máme počítač, který není jako real time. Tak jako to taky vnese nějaký prostě třeba milisekundy nebo tak jako odchylky. No a teďkon co udělám je, že já vezmu ten signál, respektive tu prostřední část, jo, my jsme měli cíl, půl vteřiny, reference, půl vteřiny, cíl. Tak já vezmu tu prostřední část s tou referencí. A takhle, když si představím, že mám ten signál, to jsou jako ty vzorky takhle, že jo, tak ho rozsekám na nějaký bločky, nějak jako rozumně dlouhý a potom vezmu ten signál z toho druhého přijímače. Ten rozsekám na jako o něco menší bločky. A teď pro každý ten bloček a jakoby pro každý ten velký bloček a každý malý bloček, který se mohou překrývat, udělám to, že je vyzkouším cross-korelovat. To znamená, že je takhle zkouším jako vždycky prostě tenhle bloček a tenhle bloček. Zkouším dávat takhle jako a trošku je posouvat a v každém tom bodě posunutí spočítám jako skalární součin. A vyjdou mi nějaký čísla a jinak tohle se samozřejmě dělá tou Fourierkou. Jo, jako tohle by jako nešlo
bez toho. Tak, ale jako matematicky je to jako totéž. V každém tom bodě posunutí mi jako vyjde nějaký číslo a tady bude jako třeba malý číslo, tady bude malý číslo, tady bude třeba velký číslo. No tak, vím, jako najdu to maximum a zjistím, že jako tyhle bložky jsou posunutý o něco. Tak jako vím, že prostě tady v tomhle místě ty signály jsou třeba posunutý o 1, 2, 3, 4 samplů. Tohle to jako udělám pro všechny ty bločky, co se můžou překrývat. A jako zajímavé je, že tady jako mi vyjde, že jsou posunutý třeba jako o 12-30 samplů, jako o trošku samplů jinak. Protože ty hodiny jako nedržejí úplně dobře synchronizaci, takže je tam jako několik samplů chyba tam bude. Takže já potom vezmu ty maxima a ty maxima je potřeba nějak jako trošku jako sklastrovat nebo něco s nima udělat, abych věděl, že jako... tady ty jako patří k sobě, občas tam je nějaký úplný jako outlier a tak, tak ten se musí vyhodit, jenom se to musí prostě statisticky trošku jako pomlátit. A potom vím, že prostě posunutí je zhruba 1230 samplů, plus minus 10 samplů nebo něco takového. No a potom já z toho signálu, buď z jednoho nebo z druhého, podle toho, jestli to posunutí je, že jo, kladný nebo záporný, tak jako uříznu začátek a tím ty signály jsou zarovnaný na řádově jako 10 samplů. Takže teď mám ty dva signály a jsou jako prostě řádově na 5 mikrosekund zarovnaný. Mimochodem přijímám nápady, když mám takhle jako synchronizované přijímače po Praze, co dalšího zajímavého by s nima šlo dělat. Tak a teď udělám vlastně úplně ten stejný proces znova, akorát tím, že už ty signály jsou jako zarovnaný, tak ty bločky můžou být mnohem menší. Že? Tady prostě tohle bylo 200 milisekund, tohle bylo třeba 100 milisekund a celý to bylo jako velký. Tak teď už ty signály jsou zarovnaný, takže to můžou být bločky, které jsou dlouhé třeba 100 mikrosekund nebo něco takového. A udělám úplně ten stejný proces a už jako s celým tím signálem. Nejenom s tou referencí, ale i s tím cílem. No a výsledek vykreslím. Takže nakreslím si takovýto, nakreslím si takovýto 2D barevný graf, kde tadyhle je ten offset těch bločků, to je jakoby na vodorovné ose je okolik, jako ten bloček je zrovna posunutý. Na svislé ose je časový offset v tom signálu, to je jakoby v podstatě, který ten bloček to byl. A barva toho kódu je absolutní hodnotu tého skalárního součinu těch dvou signálů v tom daném bodě. Takže tady z toho jako vidím, že třeba tadyhle ten signál, když byl posunutý o 192 samplů, tak tam jako je intenzivní barva, tak jako ta hodnota, jako by ty signály si byly hodně podobné. Tady jako není intenzivní barva, tak tam ty signály si jako nebyly moc podobné, když se takhle posunuli. No a na svislé ose vidíme, že jsme půl sekundy poslouchali nějaký vysílač, pak se ty rádia přelaďovaly, takže tam je takovýhle bordel. Potom jsme půl sekundy poslouchali ten známý vysílač, pak se zase ty rádia přelaďovaly a pak jsme zase poslouchali něco jiného, nebo to je jako to první, že jo, jsme se vrátili zpátky na tu frekvenci toho prvního. No a teď my si tady z toho jako přečteme, že ten rozdíl tady je 66 samplů, to si prostě odečtete na tý vodorovný ose, nebo jako to potom, že jo, automaticky zpracujete ty čísla, co z toho lezou. A víme, že naše rádia vzorkovaly na 2,4 MHz, to se tam dá jako nastavit. A tudíž to delta T je 8,8 km. Ta situace vypadá takhle, že jo. Tady je ta reference, tady je někde ten cíl, jehož jako polohu neznáme. A tady jsou ty naše dva přijímače. A teď tady nad tím, když chvíli jako budete meditovat, tak zjistíte, který z těch jako vzdáleností od sebe musíte odečíst a který přičíst, aby vám jako vyšlo to delta T. No a teď jako, protože to jsou jako vysílače veřejný, prostě nějaký rádiový nebo televizní, nebo co to bylo, tak vlezete na čtu.cz, tam jako si najdete, kde ty vysílače fyzicky jsou, potom si na mapě změříte, kolik to jako mělo vyjít a zjistíte, že to opravdu mělo vyjít 8,8 km. Takže to jako funguje. No, teď ještě jako se to musí trošku nějak jako pořešit. První věc je, že bychom chtěli subsamplové rozlišení. My jak vzorkujeme na těch 2 MHz, tak to je nějakých, teď nevím, jako 150 metrů na vzorek nebo něco takového a my bychom jako chtěli ideálně to mít ještě o něco přesnější. Takže je možné, tady jak máte ten pík, že jo, tak to jsou jako nějaké hodnoty, pak je tam nějaká jako jiné hodnoty, pak je tam ta špička, pak jsou tam zase jako nějak to tak jako, většinou to vypadá nějak jako takhle trošku kulatě, tak to můžete zkusit nafitovat nějakým prostě polynomem nebo něčím a zjistit, jaký má ten polynom jako maximum.
Další možnost je, že to zkoušíte prostě ten signál posouvat třeba o 1/32 samplu, o 2/32 samplu a podobně a potom se koukáte na absolutní hodnotu toho píku a tam, kde jako je nejvyšší, tak tam řeknete, že to jako bylo. Když tohle uděláte, tak zjistíte, že ten signál, tady je ta nějaká ta půl sekunda, to bude asi ta reference, tak ten maximální pík se vám jako trošku posouvá. Tady se to posouvá o nějakého půl samplu za tu půl milisekundu nebo něco takového. Tak to je způsobený tím, že ta korekce pomocí GSM-ka nebyla úplně přesná. Tam prostě každá ta BTS-ka je jiná, teď ono se to ještě měří takovým jako trošku pochybným způsobem, takže jako to není úplně přesné. No tak co já udělám je, že já ty maxima nafituju přímkou, normálně metodou nejmenších čtverců tam proložím přímku a teďkonc ta přímka, že jo, bude šikmo, protože to jako, protože se to jako posouvá to maximum. Tak sklon té přímky je vlastně nová hodnota korekce, takže teď už jako vím přesně, jak ty hodiny posunout, jak jako natáhnout a posunout ty signály, aby jako dokonale seděly na sebe. Takže já použiju tu novou hodnotu té korekce a celý to, co jsem teď spočítám znovu s tou novou korekcí. No, potom tadyhle ty špičky, co mi z toho výjdou, tak nafituju přímkama, spočítám vzdálenost těch dvou přímek a tím jsem spočítal delta T pro jednu dvojici přijímačů. Tohle to budu opakovat pro všechny dvojice přijímačů, kterých je jako 6, když jako mám 4 přijímače, a potom to vykreslím do mapy. Nějací lidé se mě ptali, jak se jako kreslí věci do mapy, tak jako existuje formát jako souboru GPX, což je jako XML, ve kterém jsou jako souřadnice, a když to jako zobrazíte v libovolném softwaru, který to umí, tak vám jako ukáže na mapě jako čáru z těch souřadnic třeba. Nebo si tam můžete kreslit body nebo něco. A pak ještě, jak se taková věc kreslí jako na zeměkouli, tak já jsem to oprasil, protože jsem si říkal, že jako ta věc funguje prostě řádově jako na plus minus 20 kilometrů nebo tak. Prostě území Prahy a okolí. Takže já jako přiložím k země kouli tečnou rovinu, na ní to celý jako vyřeším a potom to nějak jako navahybám zpátky na to země kouli. A bylo by jako asi hezké jako nějak jako spočítat, jakou to má chybu a to mi potom jako oponent vytknul, když jsem tohle odevzdával ve škole, že jako tohle by se mělo asi udělat trošku líp, ale jako funguje to. Takže tím to celý to teda nakreslím do mapy a když to jako fakt dobře funguje, tak se stane tohle. To je strahovský vysílač DAB, zaměřený a jako reference byl použitý žižkovský vysílač. Tady vidíme, tady teda, mě furt mizí myšek, překlikávám slajdy. Tady vidíme teda ty 4 přijímaček, ze kterých jsem to zaměřoval. Pro každou tu dvojici je tady nakreslená nějaká hyperbola. To si potom můžete přečíst jako v tom PDF-ku, který je odkázaný na konci, proč to zrovna vyšlo, že to je hyperbola, když si chvíli jako s těma když si tady jako napíšete ty vztahy a chvíli s tím jako cvičíte, tak zjistíte, že jako ten výsledek bude jako hyperbola. A tady třeba tahle hyperbola je pro tuhle dvojici a říká, že ten vysílač byl jako trošku blíž k tomuhle přijímači než k tomuhle. Proto jako je nakreslená tady a ne jako uprostřed. A tohle tam je jako pro všechny ty dvojce a když máte štěstí, tak se všechny ty hyperboly protnou v jednom bodě a tam jako leží ten vysílač. S tím, že tady to R jako realita, tak to je právě ta poloha, kterou jsem si přečetl na ČTU. Protože to je jako vysílač, který normálně jako je známý a licencovaný veřejně a tak. Potom jako další věc, tohle je FM rádio na vrchu Ládví. Tady to funguje trošku hůř, to potom řeknu dál, proč u FM rádií to funguje trošku hůř než u DAB. Tadyhle je nějaký zase FM vysílač v Jinonicích. A tady to je zajímavé, to je televizní vysílač někde v Krkonoších, že to jako, i když je tam jako extrémní dilution of precision na tuhle vzdálenost a vlastně jako vzdálenost těch přijímačů jako v určité vzdálenosti k tomu vysílači je úplně jako neporovnatelná, tak to aspoň jako určí směr, kterým to jako leží. Takže já jsem takhle zkoušel zaměřovat jakože Ústí jde, Pardubice se mi povedly přijímat na 3 ze 4 těch přijímačů a bohužel třeba Šumavu z Prahy vůbec neslyším, to nevím, jak se stane. No, takže takhle to jako funguje. Ještě vám můžu ukázat, co to jako kreslí, tak jako poté, co to jako celé doběhne, tak to nakreslí takovýhle, jako, tak to jako vyrobí takové HTML, kde vždycky je pro každou tu dvojici těch přijímačů nakreslený
histogram těch vzorků, tím se jako zjistí, jestli to zesílení je jako rozumně nastavené, že jako by to mělo být ten histogram přiměřeně jako tam by mělo být něco jako mimo nulu, tady třeba je to asi moc slabý, co se dá dělat. Potom tam je spektrum toho referenčního signálu, já jako referenci používám DAB. DAB je dobré používat kvůli tomu, že jednak má jako praktickou šířku pásma, protože DAB má šířku pásma 1,5 MHz a ty rádia samplují na 2 MHz, takže se tak jako hezky. No? Že DVB-T se dá použít taky, ale tam je blbý, že DVB-T má jako 8 MHz a vaše rádia mají 2 MHz, takže toho multiplexu slyšíte jenom část. Ono se ukázalo, že to jako nevadí a nakonec to jako nějak dopadne, když to prostě jako člověk udělá, ale ze začátku jsem se trošku bál, jako když prostě vyberu toho multiplexu jenom kousek, že by to nemuselo fungovat. Pak tam máme spektrum toho cíle, přičemž to je tady. Ještě já dělám to, že když zaměřuju FM rádia, tak ten signál stačí nahrát jenom jednou, že když mám tu šířku pásma 2 MHz, tak ten signál nahraju jednou a potom v těch 2 MHz je těch FM rádií jako víc. Takže jakoby to jednou nahraju a potom z toho jako můžu zaměřit prostě třeba 4 ty vysílače. A tak to je, ta červená je tadyhle ta frekvence toho, ta frekvence, kterou zaměřuju. Pak je tady, když se to jako ofiltruje, to je takové to, co bylo na té Instalfestí přednášce z roku 2016, kterou jsem tam odkazoval, že to posunu naprostřed a ofiltruju, aby tam nebyly ty ostatní věci. No a potom tady jsou waterfally těch dvou signálů a uprostřed je výsledek té cross-korelace. A když se na to ještě najede, tak tam jsou vidět ty nafitované přímky a červeně je, myslím, správný výsledek a modře je to, co jsem nafitoval. A potom jako tam je další dvojice, tak to zase vyšlo třeba trošku jinak. Další dvojice, tady to posunutí je zase, že je to posunutí na druhou stranu a další dvojice a tak dále. No a teď jsem tím odskroloval, na konci je ta mapa, kterou jsem vám ukazoval. Tak, problémy. Pro DVB-T a DAB to funguje úplně naprosto skvěle. Včetně prostě zaměřování jako z Prahy, Krkonoše, Ústí a podobně. U FM rádia je problém, že ta korelační funkce není úplně dobrá. To, tadyhle to je ještě jako docela dobrý. Je to takový jako chlupatý, zubatý, ale když to člověk nafituje tou přímkou, tak to jako nějak většinou dopadne. Blbý je, že někdy to jako je hodně špatný. To je způsobený tím, že oni jakoby to DABčko, jak je to digitální a je, tam, je to zkomprimovaný ten signál, tak je tam jakoby hodně entropie a ten signál vypadá v podstatě jako šum. A když uděláte tu korelaci, tak jakoby si není nikde podobný ten šum, než opravdu v tom jednom místě, kde jako se překrývá. U toho FM rádia, jak tam jako mluvějí do toho, je to jako opravdu doslova, že ten analogový zvuk, jak tam jako mluvějí a teď ještě závisí, když třeba jako ten moderátor je jako zrovna ticho, tak to jako špatně funguje. Když tam jako hraje nějaká hudba, tak to třeba funguje líp. Pak tam jako můžou být jako ještě falešný cíle, že když by tam jako hrál jeden nějaký vysoký tón, tak ten signál si jako je vždycky jako po periodě toho tónu jako podobnej a to, tak to je jako špatný. Pomůže to jako nějak prostě statisticky umlátit, jak jsem tady říkal, nějaká ta kvantizace, klastrování těch píků a podobně. Takže třeba tady v tomhle případě, to je nějaké FM rádio, kde to dopadlo nic moc, tak se mi podařilo opravdu zaměřit tohle jako správný výsledek, tak se to jako podařilo. Tady to je ten signál z Pardubic, ten je hodně slabý, protože jako u Pardubic není úplně jako velký kopec. A tadyhle úplně v tom šumu, jestli vůbec jako ten projektor vidíte, tak tadyhle je taková slabou linka, ta jako slabou linka tady píček, tak to se tím statistickým zpracováním, tady to klastrování těch bloků a podobně, tak ten se z toho dá správně vyextrahovat a opravdu to jako změří dobře. No a pak je blbý, když tam jako je nějaký jako podivná interference, to je třeba tohle, to je taky nějaký FM rádio, kde ten správný výsledek má být tady ta černá čára a přitom byste řekli, že jako určitě to jako musí být tady. Tak to jako se stalo asi to, že prostě tam byly nějaké ty FM vysílače dva vedle sebe a tím, jak ty rádia mají jako malý dynamický rozsah, tak se to nějak zmixovalo a já to posunutí slyším špatně. Takže bohužel při interferenci to úplně selže, takže jako ty FM rádia občas jako nejdou jako moc dobře zaměřovat. A pak jsme teda ještě zkoušeli whitening signálu, to znamená, jak jsem říkal, že to DABčko máme rádi, protože vypadá jako šum, takže nějakým filtrem ten signál zkusíte jako ofiltrovat, aby vypadal víc jako šum a méně jako prostě FM rádio a to bohužel vůbec nepomohlo. Pak teda problémy, když ten signál je úzkopásmový, tak ta korelační funkce tím úzkopásmovým, myslím, že má třeba jako 25 kHz nebo něco takového, prostě tetra, tetrapol, takové ty vysílačky jako
běžné, tak ta korelační funkce je taková jako strašně jako rozpláclá. Jo, že jo, tady jako u toho DVBT a DAB, to byl jako opravdu jako ostrý bík. U toho FM rádia už to jako nebylo tak dobrý, ale furt to nějak šlo. A u těch úzkopásmových vysílaček tam prostě to je takový jako to. A když to jakoby tím, že tam máte šum a určitě to trošku blbě, tak jako ten to maximum se vám jako náhodně posouvá a jako vůbec se mi to nepodařilo, bohužel. Takže já jsem původně chtěl zaměřovat tetrácké a tetrapolí BTSky a to jako bohužel nejde. A pak tam jsou ještě další problémy s tím, že DVBT, jo, čas vypadá, že je dobrý, že to stihnu, takže můžu ještě tady to doříct celé. DVBT má a DABčko lze provozovat v režimu takzvané Single Frequency Network. Jak to funguje? Tam byl problém, tam jde o to, že normálně, že když jste měli televizi, tak jako byl vysílač třeba na cukráku a ten vysílal nějaké frekvenci ten televizní program. Pak byl jako vysílač na Žižkově, ten vysílal ten stejný televizní program, ale musel vysílat na jiné frekvenci, protože když by to jakoby někdo přijímal, oba ty vysílače současně na té jedné frekvenci, tak by viděl duchy. V podstatě ten obraz by tam byl dvakrát a protože od každého vysílače jinak daleko, tak i kdyby ty vysílače vysílali dokonale synchronně, tak ten obraz by byl jako jednou a pak posunutý vedle toho po druhý. Takže u analogové televize musel mít každý vysílač vlastní frekvenci a to bylo velmi neefektivní. A u DVBT, třeba Žižkov a Cukrák, vysílají na stejné frekvenci a funguje to tak, že oni vždycky jako pošlou nějaká ta data a potom se na chviličku odmlčejí. A potom jako pošlou vystaví jako další balíček dat a pak se zase na chviličku odmlčejí. A když jakoby jsou jako nejsou příliš daleko, tak jakoby během toho, co ten signál z toho jednoho vysílače k vám ještě letí, tak ten druhý je ticho. Takže vy jako to dokážete správně jakoby demodulovat a máte z toho prostě normálně ten datový stream správně. Tak tohle je jako blbý, protože když jako já začnu poslouchat na takové věci, tak jako já tam těch píků v té korelační funkci jako vidím hodně. Jako pro každý, zase pro každou tu dvojici těch vysílačů toho DVBTčka. Teď ještě každý slyším jinak silně, takže ty korelační funkce jsou jako různě vysoké, některý třeba někde neslyším nebo tak. A tak s tím bohužel jediné, co mě napadlo, je počítat těch argmaxů jako více, pak tam těch hyperbol do té mapy nakreslím jako fakt hodně a některý se někde protnou a nefunguje to úplně dobře. A u DVBT je maximální velikost té single frequency network sítě asi 50 kilometrů. Tam je totiž problém v tom, že ty vysílače, že jo, když jako vystaví ten symbol a potom musí být ticho, tak vy vlastně jako plítváte tím pásmem, které vám bylo přiděleno, že jako potom velkou část času jako vlastně tam je ticho a vy jako to nevyužíváte efektivně. A u DVBT2 je tohle jako vyřešené o něco lépe. Tam jako je v podstatě velmi podobná věc, nebo v podstatě úplně stejná, ale ta single frequency síť může být jako podstatně větší. Takže zatímco u DVBT1, které teď vypnuli nedávno, byla ta síť jako regionální, že třeba střední Čechy měly jednu síť, Plzeňsko mělo jednu síť a podobně, tak u DVBT2 jsou celé Čechy jedna single frequency network. A tam těch vysílačů je jako hodně a tam jako když se snažím něco jako zaměřovat, tak tam vůbec jako nic nevidím. Takže tohle bohužel nejde, no. A tady jenom je nakreslené, jak vypadá spektrum single frequency network, když ho jako někde přijímáte. Tam ještě dochází k tomu, že jak to přijímáte ze dvou vysílačů současně, tak na některých frekvencích se to destruktivně zinterferuje ty vlny a na některých frekvencích se konstruktivně zinterferují a pak tam vidíte takovéhle jako kopečky. Ale to jako pro to zaměřování vlastně není důležité. A jak tohle může fungovat? No, DVBT má jako hodně velké error correction, takže to, že jste jako některé ty nosné to multiplexu jako neslyšeli, nevadí, protože tady ty jste slyšeli a ten zbytek dopočítáte na základě error correction. Výsledky. Stáhneme tabulku z ČTUCZ, zaměříme úplně všechny vysílače, které jako máme šanci slyšet a porovnáme, kolik to vyšlo a kolik to mělo vyjít. Takže tady je vzdálenost vysílače, tady je chyba v kilometrech. Takže do nějakých jako řádově 70 kilometrů, to pro DAB a DVBT jako funguje prostě úplně dokonale. U FM rádia je to jako horší, tam i pro některé blízké vysílače to nedokážu bohužel zaměřit
Ale jako víceméně ty blízké jako se zvládají, občas nějaké trošku vzdálenější. Tady pozor, tady to má XO 8 do 30 km, protože ty FM vysílače bývají méně výkonné a bývají jako na menších kopcích, takže neslyším tak daleko. A i kdybych je slyšel, tak ten signál tím, jak, jako je, jak má jako horší parametry, tak bych ho asi nedokázal zaměřit správně. Takže tolik k tomuto pasivnímu zaměřování vysílačů. Tadyhle je o tom moje diplomka, kterou si můžete přečíst a tam je popsané to, co jsem právě řekl. Dobře, tak jo. Jinak ty slidy předpokládám někde budou nebo bude záznam nebo něco. Tak a teď ještě poslední věc, pasivní radar. Myslím, že máme 5 minut, tak to akorát stihnu. Takže plně pasivní radar. To, co jsem teď jako řekl, tak tomu se dá říkat pasivní radar, ale ne úplně vždycky si pod tím, jak, ne úplně jako vždycky si pod tím člověk, pod pojmem pasivní radar člověk představí jako tohle. Jak jsem říkal, oni jako tím zaměřovali letadla, že tady tím způsobem, že buď to ADS-Bčko, nebo můžete přijímat signály z radarů. Letadlo, když má na palubě radar, tak jako slyšíte ty pulzy. A teď ještě radar je dobrý, protože on je jako schválně udělaný tak, aby že ten puls byl jakoby v časové oblasti jakoby úzký, měl jako tu cross-korelační funkci hodně jako špičatou, protože z toho jinak byste jako na tom radaru jako nic neviděli, že? Takže ty pulzy jsou jako dobrý a dobře se vám jako zaměřujou. A to je to, co právě třeba dělala ta Tamara, nebo jedna z funkcí té Věry. A teď jako je blbé, že jako můžete mít letadlo, které nevysílá vůbec nic. S tím, že teda jako samozřejmě tím, že nemá palubní radar, tak se musí navigovat podle jako družicové navigace, ale jako vojenská letadla za války jako by tohle asi dělali, protože jako nechcete, aby prostě nějaký takhle týpek SDR jako zaměřoval, že jo? Takže se dělá plně pasivní zaměřování a to je to, co se myslí teďkonc jako aktuálně pod pojmem jako pasivní radar. To funguje tak, že na analogové televizi to bylo jako dobře vidět, pokud jste třeba byli v nějakém údolí, a přesto údolí lítali letadla, tak jste viděli duchy. Duch vzniká přesně, jak jsem říkal před chvílí, když přijmete toho signálu dvě kopie, z nich jedna je jako spožděná. Že? Tak ta televize normálně jako přijímá ten signál a přímo to letí tam přes tu obrazovku takhle ten elektronový paprsek a přímo prostě to, co přijímá, tak ten elektronový paprsek jako kreslí na tu obrazovku. No a když ten signál přijmete a pak ho trošku později přijmete znova, tak se nakreslí prostě dvakrát přes sebe. A potom to vypadá třeba nějak takhle, tohle je to jako hlavní signál a potom tam je nějaká replika toho signálu, která je spožděná takovouhle jako věc. No a vy si můžete spočítat, protože víte, jak rychle ten elektronový paprsek skenuje jako přes tu obrazovku, tak si můžete jako potom spočítat, kolik je, jakému času to odpovídá. A na základě toho zjistíte, protože zase je to rychlost světla, tak zjistíte, jakoby o kolik kilometrů více urazil ten spožděný signál. A když jste teda byli v nějakém údolí a přes to údolí lítala ta letadla, tak tady třeba byl ten televizní vysílač a teďkonc ta přímá cesta toho obrazu byla jako utlumená a ta přímá cesta toho signálu byla jako utlumená a když přes to letělo letadlo, tak ten signál letěl další cestou, odrazil se od toho letadla a dostal se do toho televizního přijímače a vy jste jako viděli ten duch, jak se jako objevil, pak se to jako zavlnil a pak zase jako zmizel. A z toho jste jako zjistili ten rozdíl těch dvou vzdáleností a pokud jste těch přijímačů nebo vysílačů měli jako víc, tak jste jako mohli zjistit, kde to letadlo se nachází. A jinak, jakoby, když nejste v tom údolí, tak to jako nefunguje, protože ta přímá cesta je mnohem silnější, ale jakože opravdu třeba tam psali v nějakém tom článku, jakože o 100 decibelů nebo o 120 decibelů nebo něco takového, takže to jako nemáte šanci na té televizi vidět takovou dynamiku. Takže to musí být nějakým způsobem jako zařízené, aby se to utlumilo. Když se tohle jako realizuje opravdu pro to zaměřování, tak se to typicky dělá tak, že si pořídíte dvě antény směrové, třeba nějaké jaginy nebo tak, a jednou anténou koukáte úplně jako přímo na ten vysílač a druhou anténou takhle jako hledáte na obloze ty letadla a když jako trefíte těma směrovými anténama správně to letadlo, tak naměříte ten rozdíl v čase příchodu. Pak ještě je problém v tom, že to letadlo letí, takže ještě musíte navíc nejenom počítat jakoby ten posun těch signálů, ale ještě musíte jeden ten signál posunout do frekvenci, protože to letadlo jak letí, tak tam dochází k doplerovskému posunu těch vln. Tak to je věc, které já jsem byl v tom svém zaměřování pozemních vysílačů jako ušetřen, to jsem jako nemusel řešit. A tam je jako blbé, že když jako vy to posouváte v tom jednom rozměru, jak jsem dělal já, tak i přesto se vám občas tady ukážou nějaké jako falešné cíle. A teď, když vy jako z toho děláte jako 2D obrázek,
tak těch falešných cílů je tam ještě mnohem víc. Takže popsali se stohy papíru o tom, jak ten signál předpracovat, aby se tady ty falešné cíle co nejvíc potlačily. Tak a to je tadyhle v těch článcích. Tohle to je nějaký paper z nějakého žurnálu, kde to někdo jako v Austrálii napsal. Austrálie byla tady na to dobrá, protože jejich DVBT nemá single frequency network. Tam to prostě z nějakého důvodu nepoužívají. A tadyhle jsou dva články o... Sakra. Tadyhle jsou dva články o tom českém systému Věra, který vypadá třeba nějak takhle, přijede dodávka, z ní se jako vyklopí jako takhle přijímač a dělá to jako prostě radar. A tady to je screenshot z toho, tady z toho paperu, kde nevím, proč tam jako všechny letadla vidí třikrát. Tady jako vzdálenost, která odpovídá jako rozdílu těch časů toho signálu. Na svislý ose je ten doplerovský posun, to znamená, jak to letadlo k vám jako letí nebo od vás letí. A tadyhle to je prý vrtulník, protože jak tam jsou ty vrtule takhle a letějí k vám od vás, tak v tom doplerovském obrazu, jako vidíte, jako strašně moc jako imidžů a tak. A takže jako kolují legendy o tom, že jako Tamara uměla jako fingerprintovat letadla na základě toho, jak vypadaly ty obrázy, které to jako přijalo, tak jako to dokázalo zjistit, co to je za typ letadla. A tady to by bylo strašně hezké jako naprogramovat, ale já teď jsem se začal věnovat aktivním radarům, takže mám jako spoustu jako jiné zábavy, tak to, ale no, no. Takže to je všechno, děkuji za pozornost. Dosáhli.